půjdeme na druhou anketu a ta se týká objevu uplynulé sezóny. Tady jsou zase tři nominovaní. Cítím se superově. Jsem rád, že se to povedlo hned tady jakhle v druhém zápase, tady za Viktorku. Určitě to mohlo být lepší, měl jsem tam jsem tam měl hodně ztrát, ale musel jsem tam povedlo dobrý, takže to jsem rád. A už vám Adam řekl, jak se vám stenčí výplata tento měsíc? Tak to už jsem se doslech a co se dá dělat. No. Tady jsou vlastně nejlepší hráči vlastně v České republice, když tak řeknu. A mě jde o to se s nima popasovat, ne? Jakoby mě nezáleží na tom na postavení v tabulce. Nezáleží na tom kolektivu a vlastně na té konkurenci. Objevem uplynulé sezóny je plzeňský Pavel Bucha. Cenu za něj přichází převzít sportovní manažer mládeže FC Viktoria Plzeň, Dan Kolář. Jen. Dobře, sedejte, Dané. No, sedám, děkuju. Tak. Můžete se položit? Můžeš, Dane, vítej. Mimochodem já ještě říkám, že na druhém místě skončil David Zima a třetí Adam Karabec. Dan Kolář tedy přebírá cenu za Pavla Buchu, největší objev té uplynulé sezóny. Tak Dane, kde je Pavel? Na dovolení. Už je, jo? A víš kde? Někam odletěl? To nevím, kde. Nevíš. Mimochodem, to ocenění patří mu plným právem v tvých očích, jak to je? V mých očích 100%. Myslím si, že udělal velký pokrok. A pomohlo mu, nebo klíčové pro tu jeho kariéru, bylo to hostování Mladé Boleslavy, kam odešel na rok. A vlastně do Plzně se pak vrátil už jako hotový hráč, který přebírá na hřišti odpovědnost, získává body, jak góly, tak asistence. 100%, tak Pavlovi obrovsky pomohlo to, že byl v Boleslavi a že dostal šanci a že hrál spoustu zápasů, těžkých zápasů a vlastně si to vyzkoušel první ligu a k nám přišel jako, jak říkáš, jako hotový hráč a to, co jsme do něj vkládali, tak on potvrzuje každý zápas, takže podle mě 100% si to zaslouží. Ta trojice je tam oprávněná, abych samozřejmě radši viděl Zimiče na prvním místě, ale Pavel zas bydlí ve stejné obci jako já, takže... Tak kde? To nemůžu říkat. Ne jo, to se nesmí, jo. Tak nevím, jestli Buchyč by byl rád, kdybych to prozrazoval, tak ale bydlíme ve stejné obci, takže v konce 400 metrů vzdušnou čarou od sebe, takže... Mm-hmm. Že ty trofeje... Takže neřekneš, kde, jo. Takže je to Nelahozevsi, takže... No. Jsem zase dobrý, že v Nelahozevsi bude hodně trofejí teďka, takže... To je dobrý, ale co to tam ten David Zima řekl, že mu nezáleží na postavení v tabulce, ale na kolektivu? To byste si s ním možná měl jako nějak vyříkat, ne? No tak to byl, koukám, myslím, že za nám přijel na soustředění, že to bylo hnedka na začátku, on byl zmatený takovej a vyukanej a... Švanci si to ví, že když přišel do Prahy, taky na začátku, tak... Mě zkazili lové, ale... Zrovna rozhovory nejsou zrovna jeho doména. A ještě malinko k Plzni, vlastně druhé místo, ale nastartovaná nová etapa. Zase se, řekněme to, posunulo i tím, že se včera loučil Roman Hubník po 7 letech strávených ve Viktorce Plzeň, získaných 4 titulech. On se rozhodl, že závěr kariéry stráví tam, kde začínal, to znamená v Olomouci. Tak už tam zbyl opravdu jenom ten David Limberský. Jak ty vnímáš, že vlastně Plzeň prošla touhle etapou, jako třeba až překvapivě hladce a dobře? Překvapivě, tak já si myslím, že to nebylo úplně tak jednoduchý, jak se to zdá. Teď on samozřejmě s příchodem nového trenéra je to takový jako všechno pozitivní a tu energii, kterou on Adrián přines, tak je to cítit na každém kroku, ale a samozřejmě včera bylo naprosto důstojné rozloučení s Hubňou a zasloužil si to a prostě život jde dál a je to tak, že ten Limba se drží furt, ale myslím si, že příští rok už to neudrží.